Jsem Algernon a dneska bych s váma vyhrotil smutnou pravdu o Star Wars Nice! Ty vole! Algernone, to je ono. Hej, 1,22k, to by to roste fakt rychle. Ale videa máš dobrý, jak se není čemu divit. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Ty rady youtuberům. Jo, to bych chtěl, no. Nečekám, až mi vrátí kanál. Někdy zítra pozítří bych to chtěl. Já tam mám nějaký video, ale vy si méně koukala, nelíbí se mi, takže ho přehraju znovu. A zbytečném hejtu na George Lucase. Tohle video jsem chtěl udělat ještě než se por... A to nebude dávat na svůj kanál, ale tady na VŠI. Nebo jak někam. Recenzi prequelů přesuneme na recenze dalších Star Wars filmů, což jsem očividně nestihl. Ano, pokud to nevíte, tak na svém kanále recenzuju chronologicky všechny Star Wars filmy, dokud nebude Star Wars epizoda 9 v kinech. Původně jsem tohle téma zjednoduše nahrál na konec recenze epizody 3, ale ve finále jsem se rozhodl, že si toto téma zaslouží své vlastní video a lepší zpracování. Rád bych probral tedy prequel filmy a jestli to, jak dopadly, je opravdu vina George Lucase a jestli... Jestli si tento člověk zaslouží tolik hejtu... Ne. ...a nenávisti od fanoušků Star Wars. Pojď... Ale ono žádnou nedostává zase, když se to úplně otočilo. Nejdřív všichni úplně... Fucking hate George Lucase, teď smrde, úplně si zničil Star Wars! A potom... Ne, George byl nejlepší. Disney ničí Star Wars! Jste všichni úplně trošku přehnaný, ale dobře. A to je věc, co jsou prequel memes, nikdo na prostřední trilogii nenadává. Pojďme na to. Kdo by neznal George Lucase? Legendární tvůrce jedné z největších a nejoblíbenějších filmových sérií všech dob. Zde, budeš mluvit o tom, je to tak? Jo, no. Budeš mluvit o tom, jak mu... To? Disney vlastně zakázal mluvit o těch jeho scénářích, nebo ne? Která má fanoušky po celém světě. Být tvůrce něčeho tak obrovského jako Star Wars může být mnohem víc nevděčná pozice, než si na první dobrou můžete myslet. Fanoušci, kteří dokážou... Než si na první dobrou můžete myslet? Je. Ale dobře, ne? Nebudeš? Kámo, to si úplně vejstnul to téma. Promiň. Ale to je jedno. Uvidíme. Jako Star Wars zvládnou i vášnivě nenávidět. Během vzniku a po dokončení originální trilogie byl George Lucas každým fanouškem milován. Nenávist vůči Lucasovi od fanoušku začala v období během 90. let, kdy se George rozhodl vydat Star Wars na DVD, jenomže... No jo, legendární první předělaná speciální edice. Jo jo. Čekat, já myslím, že je to tahle základní Lucas šablona. Lucas nebyl úplně spokojen s verzemi Star Wars, které se dostaly do kin a prodávaly se na VHSkách. A tak se před vydáním rozhodl pomocí digitálních efektů upravit některé záběry a pozměnit pár příběhových detailů. A s výsledkem fanoušci nebyli opravdu moc spokojení. Jenomže se zároveň rozhodl nikdy nevydat původní verze filmu znovu a to fandy doslova nakrklo a někteří fanoušci začali kvůli tomu Lucase nenávidět. Pro mě je to těžký posoudit, jelikož jsem se narodil do světa, kde existuje prakticky jen tato nová Lucasova verze, ale... Jako, tak Čikobek, díky za follow, ale tak víš jak Algernone, jsem smash, Lucas ne. Ach jo. Rage na všechno, zkrátka. Našel jsi ty versus... Myslím si, že ty změny může kdokoliv nenávidět, ale za ty změny by se neměl nenávidět samotný George Lucas, protože on sám nebyl z původu... Ale to jsou přidaný záběry vlastně celý. Jako třeba tohle je úplně takový... Star Wars spokojený. A nebyla to jeho finální vize, jakou on chtěl... Jako víš co, Algernone? A to je ten hrozný joke právě, jakože... Jo, k tomu, aby ten film byl dobrý, nám vážně chybí, jak tady někdo málem naboří do digitálního dinosaura. Teď je konečně ten příběh kompletní, víš co? Jako já chápu, že si asi nechtěl si tam z toho dělat úplně prdel, ale já si prostě nikdy nedokážu odpustit, když vidím tadyhle ty záběry. Navíc je to jeho dílo a on ho může upravit ke svému obrazu jak chce a tak jak on si to představoval, protože je to jeho dílo. Ne naše. A s tím se musíme smířit. Potom přišla prequelová trilogie, kdy George Lucas neudělal ta nejlepší... Že chtěl dodat tomu tu hlídku. Jako jasně no. Ale právě spousta těch věcí, co přidal, byly úplně zbytečný. Třeba ta karaoke scéna je podle mě objektivně mnohem, mnohem horší. Speciálně Crazy Frog verze prostě, to je úplně what?
A tak no. Jako nemůžeš se lidem divit, že když jsou na něco, a speciálně Han, víš co? Jsi vůbec nezmínil Hana. To je scéna, která úplně narušuje postavu, víš co? Han shot kurva first, víš co? Jsem to řekl fakt tak jako, tak čanglicky, jakože česko-anglicky, že to nejde úplně, že to nejde. Nejlepší rozhodnutí. Mám pocit, že máš na epsu jak 30 fps, to jo, a já prostě budu mít takhle málo, protože si nebudu svítit do ksichtu. Sorry. No můžeme zkusit, hej, jo vlastně nemůžeme zkusit. Nemůžu rozsvítit, sorry. A jeho filmu nijak neohromila. Navíc přehl... Jsem, říkáš, některý změní scény, změní dějí postavy, jo jasně. Jako jo, ale... Víš co, když to takhle generalizuješ, tak si spoustu lidí to nevybaví. Ale já nevím, jestli to děláš, protože víš co, já bych řekl... Takhle genericky... Bych to řekl, kdybych chtěl, aby to video spíš nahrávalo... Lukasovi. Vypíchnul bych tu konkrétní scénu, kdybych chtěl, aby si lidi víc uvědomili, kdy, jakože proč přesně ten hejt vzniknul. Čili záleží na tom, jakým způsobem, jako jaký emoce v těch lidech chceš vzbudit, jestli jim to chceš úplně vysvětlit na monitoru. No. To byly tyto filmy CGI efekty, které nejsou na extrémně skvělé úrovni. A z Darda Vadera udělal kňouraného teenagera, který si na vše jen stěžuje. Na druhou stranu ty efekty ve své době byly super, já jsem nechtěl rozpitvávat ty změny. Nic si to nenatáhne ani na 10 minut, ale. Jako kde máš ty reklamy, midroll, vole, takhle nevydělá žádný cache na YouTube. Díky za follow www.fuchs. Víš co, aby si rozpitval pár změn trošku, bylo by to paráda. Spousta fandů nebyla spokojená s jeho provedením prequelové trilogie a byli zklamaní. Dávala mu za vinu hroznou kvalitu těchto filmů a začalo ho nenávidět mnohem víc fandů za různá rozhodnutí jako evokov... To tam byl takhle dvakrát ten edit, ten úplně šmy. Šmy takhle dojde k tý Padmé a... O moje mamou, šinde jedu! Teleportuje se zpátky za Jar Jara. Začalo ho nenávidět mnohem víc fandů za různá rozhodnutí jako evokové v epizodě 6 nebo Jar Jar v epizodě 1 a podobně. Jako hardcore fanda... Ne, to je jako víš co. To není nějaký velký problém, jenom prostě jsem si říkal, jestli tam fakt byla dvakrát ta scéna. Star Wars, jsem si schopný přiznat... Aha, ty ještě nemáš monetizaci, v tom případě je všechno v pořádku. ...že ty filmy nejsou bezchybný a ve svých recenzích, kde se snažím být co nejobjektivnější, si většina těch filmů ode mě nevysloužila nejlepší hodnocení. Každopádně nikdy jsem Lukase nenáviděl za jeho práci a i když se mi opravdu nelíbí... Nikdy jsem Lukase ne... Wow. Spíš, nevím, to je trošku klanky tahle věta. Víš co? Kdyby si řekl třeba, nikdy jsem vůči Lukasovi necítil nějakou nenávist za jeho práci, jak to podle mě zní líp. Některé věci, které provedl a... Ale hnidopištví, kámo, víš co, to video už je jako dobrý, ale chápeš, jednou chceš kritiku kontentu, tak o něčem mluvit musím. Pár věcí na Star Wars nenávidím, jako je právě třeba Jar Jar, tak jsem tohoto muže vždy respektoval za jeho tvorbu a přece jen věci jako Evokové a Jar Jar jsou ty věci, které Star Wars dělá Star Wars a nedokážu si to bez nich představit, i když můžou být dost otravný pro některý lidi. Každopádně... Jako Star Wars pořád cílej hodně na děti, že jo? Což nevím, jestli tam někde řekneš, nebo jestli jsem to nepřeslech mezi svým pauzováním, ale zkrátka děti jsou pořád dost primární demografie pro ty filmy. Čili roztomilý věci v nich musí být, jako nehledě na to, že jsou tam kvůli merči, jako ano, ale jsou tam i kvůli dětem prostě, zase nemůžete házet ty věci úplně do jednoho pytle, nebo jako nemůžete říct, že to má jenom jeden důvod, že jenom prostě o Disney je chamtivej a chce vydávat merch prostě, který si budou děcka kupovat a proto tam cpe Porgy, víš co, nebo Lukas kvůli tomu tam nacpal Evoky. Jako tak trochu, ale zároveň prostě není to jenom o merči, je to o tom, že prostě děti chtějí různý tyhle ty magický zajímavý úplně tvory a dospělí prostě nejsou úplně ta nejvíc primární cílovka těch Star Wars filmů. Dospělí budou podle mě primární cílovka Mandaloriana a proto se mnohem víc těším na ten seriál než na 9. Star Wars, ale víš co. Každopádně zasloužil si Lukas takový hejt a byl mizerný stav některých aspektů prequelů jeho vina? Dalo by se... Právě, no to jsem tam mohl dopíchnout. Já si, jako si říkám, mi tam tak trošku chybilo. To, co, že to dělá Star Wars, Star Wars. Jako jo, víš co, ale prostě
Protože Star Wars jsou prostě ta space opera a tam trošku víc, chápeš, trošku to protáhnout. Si těším, až jednou synovi třeba pustím Star Wars a on se bude řechtat u Jar Jara, jo no. Chce říct, že ano i ne. Jelikož to je režisér těchto filmů, tak určitě může za jejich finální stav, zvlášť když to byl i scénárista. Na druhou stranu, George Lucas nikdy nechtěl režírovat prequel filmy. Opravdu. Když jsem četl tuhle úžasnou knížku, kterou jsem mimochodem náhodou vyhrál na facebookové stránce Czech Star Wars Universe, která je dost fajn, takže tam určitě dejte like, pokud ho tam ještě nemáte. Když jsem četl tuhle knihu, tak jsem se dozvěděl spoustu úžasných informací a detailů o tomto fascinujícím muži. A mimo jiné se kniha zmiňuje o tom, jak Lucas nechtěl režírovat prequel filmy, chtěl, aby to dělal někdo jiný, zkušenější a povolanější, například někdo z jeho přátel. A není se čemu divit. Poslední film, který Lucas režíroval, byly původní Star Wars, dneska známý jako Star Wars epizoda 4, a mezi tímto filmem a prequely je 22 let mezera. 22 let je naprosto šílená doba. Lucas dokonce chtěl, aby ty film točil jeho kamarád Spielberg. Dokážete si představit, jak úžasný by mohly být Star Wars v podání Spielberga? Ale všichni v tom George nechali samotného, s tím, že mu řekli, že Star Wars je jeho dítě a měl by to udělat on sám. Těžko říct, jestli to mysleli upřímně, nebo měli jenom strach pokračovat v tak moc milované franšíze, protože v té době byli Star Wars už kultem a modlou a všichni... A ten content, zmínil jsi ten... Fanoušci milovali každý jeden ten film. Lucas byl prakticky donucen režírovat prequely. Pokud... A to je to, že? To jsi jaký měl podle mě říct. Že fanoušci vzali ten content, který existoval, nabalili na něj, a nejenom fanoušci, ale i lidi, který Lucas sám licencoval, vývojáři videoher, autoři knih, autoři RPGček, jakože her na hrdiny a takhle. Všichni prostě... udělali tunu kontentu kolem Star Wars, vznikly, já nevím, v té době už byly kánon mandaloriánský války a spousty věcí, které v těch filmech prostě vůbec nebyly, že jo. A Lucas najednou, prostě Lucas určitě nečet všechny tyhle ty knihy a tím pádem pošlapal spoustu lóru těma prequelama, že jo. A lidi prostě měli svoji představu o tom, jak to bylo, jak to bude, co se dělo. Vždycky prostě, lidi už měli vytvořenou svoji představu o celém tom univerzu a následně už neděláš jenom film, který jako stojí tak nějak sám za sebe, ale děláš film, který všichni budou srovnávat s tím nejlepším, co za těch 20 let, co nevyšel žádný Star Wars film, vytvořili fanoušci a různý další lidi kolem toho. A mi přišla taky fajn tam dát, nevím, jestli to tam je, možná to tam bude za chvilku. Chtěl, aby vůbec vznikly, což nedopadlo na... A to samý se děje teďkon Disneymu samozřejmě opět, protože zase se čekalo asi 10 let. Díky za follow, Cejko. Konec tak slavně. Zároveň bych to dával za vinu tomu, že v té době George Lucas už bylo velký jméno. Když pracoval na původní trilogii, ještě to nebylo tak velké jméno. A většinou, když se stane... No žádný jméno, že jo, do té doby, než vyšly Star Wars, udělal Lucas americký graffiti. Jako jediný film, o kterém se nějak víc mluvilo, jestli se nepletu. Stanete takhle slavným a uznávaným tvůrcem, tak jste obklopení jesmeny. To jsou lidi, kteří vám na všechno přikyvují a neřeknou vám svůj opravdový názor na věci a nejsou k vám tak moc kritický, jako když slavní nejste. Stává se to spoustě slavným režisérům. A právě proto bych dával za vinu stav prequelu i lidem, kteří tehdy obklopovali George Lucase a nebyli k němu 100% upřímní s tím, co si myslí o jeho nových filmech. A tím, jak to směřuje a co by se mělo zlepšit. Protože kdyby tam bylo... Kam to směřuje? ...víc takových lidí, tak podle mě prequely dopadnou líp. Každopádně George Lucas vytvořil tento fascinující svět. Když se řekne Star Wars, tak já si představím hnedka George Lucase. Bez něj by ten svět neměl takovou tvář, jakou má dnes. A věci jako Ewoci a Jar Jar to pro mě jen dotváří. A musím uznat, že ten stav, ve kterým to dneska je, fakt miluju. A jsem za to i částečně rád, že to Star Wars je takový, jaký je. Smutná pravda o George Lucasovi je, že on miluje Star Wars stejně jako my. Možná i víc, je to jeho dítě a snažil se, aby ta jeho vize byla pro nás tak krásná a správná jako pro něj. Smutná pravda je, že George Lucas do těch prequelů spadl a snažil se fanoušky potěšit co nejvíc to šlo, ale dokázal se pořádně oklepat z té studené sprchy až u tvorby třetího dílu. Tohle video bych rád zakončil tím, co podle mě George Lucas se nejvíc vystihuje. A to, že na konci této úžasné knížky, o které jsem už mluvil, se George Lucas se ptají, co by chtěl mít jednou na svém náhrobku. A Lucas na to odvětil... Čau, pando spálená.
možná v tomto videu George Lucas se až moc ospravedlňuji a glorifiku. Jsi najednou úplně k tomu naklonil a sundal pop-up filtrem tak, aby si nám trošku poprskal ten konec, viď? Tak úplně čekat, tak je taky dobrý. Ale pravda je taková, že George Lucas bude navždycky můj velký hrdina. Napište mi do komentářů, co si vy... Je smutný, že zrovna tady na tu dojemnou část tam pep. Nazdar, CT. Co myslíte o George Lucasovi a o jeho Star Wars filmech? Díky moc za sledování, budu moc rád, když dáte kanál... Taky. Jako je tam postivale, to je takovej posun od těch prvních videí, Algernone. Musím tě ještě jednou pochválit, jako. To je prostě mazec. Jak se mám, ale dobrý. Je to smutný, no. Je to smutný, že jo? Nevím. To je tak všechno, co bych ti k tomu řekl, jako. Prostě podle mě jsi tam mohl nasrat hromady informací. Jednak nových informací od Disneyho extra. Prostě pár takových věcí nebylo podle mě úplně dotažených, viz tadyhle ta část o tom, že to dělá Star Wars tak, jak je známe. A tak, no. A taky bych tam možná nahodil o něco víc, úplně přímo scén z těch filmů, než jenom obrázek Evoka. Já vím, že je to otravný, ale když se držíš 7 vteřin, tak to bejvá v pohodě. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, popřípadě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a...